Tomáš Klus byl dříve vrcholovým sportovcem v pětiboji. Vyhrál dokonce i zlatou medaili na mistrovství Evropy v roce 2002. Přes různé soutěže se stále více a více věnoval hudbě, až mu to nakonec zůstalo a dokonce získal i zlatého slavíka. To je docela dobré na sportovce. Brad Pitt jistě na svoje původní povolání není moc hrdý, protože se živil jako maskot v kostýmu kuřete pro rychlé občerstvení. Christopher Walker, otec Angeliny Jolie, se původně živil jako krotitel lvů v cirkuse. Je zajímavé, jak se od tohoto povolání dostal až na pozici charismatického herce. Channing Tatum měl taky zajímavé povolání, za které se ale nikdy nestyděl. A to je vidět i na jeho rolích, protože pracoval jako striptér, takže tanec mu není cizí. To ukázali ve filmu Bez kalhot a dalších. Rowan Atkinson, kterého většina zná z role mistra Beana, studoval na dvou vysokých školách, matematiku a fyziku. Dokonce má diplom jako elektroinženýr. Oscarový herec Matthew McConaughey měl opravdu hodně bizarní povolání. Čistil totiž kurníky na farmě, ale dělal to jenom v období, kdy studoval, aby si vydělal nějaké ty peníze. George Clooney prodával boty. S jeho charismem musel být často prodavačem měsíce, protože kdo by takovému Hezounovi řekl ne. Tom Cruise nebyl ve škole moc dobrý student. Jediné, co mu šlo, byl sport. Tenkrát byl docela silný katolík a chtěl se stát knězem, ale ze semináře ho nakonec vyhodili, protože s kamarádem ukradli láhev alkoholu. A to je hřích. Tom Cruise jeden čas také pracoval jako nosič zavazadel v luxusním hotelu. Karel Gott chtěl být malířem, ale na výtvarnou školu se nedostal. A tak se stal elektromontérem a pracoval v tehdejším ČKD. Ale už tenkrát se věnoval dosti zpěvu a právě tímto směrem vedla jeho cesta k jeho budoucímu povolání. Jennifer se původně chtěla stát lékařkou. Dokonce pomáhala jako zdravotnice na dětských táborech. Ale nakonec se stala herečkou. A to i bez toho, aby prošla nějakými kurzy nebo školou s hereckým zaměřením. Harrison Ford, aby uživil svoji rodinu, tak pracoval jako tesař. Ovšem také jeden čas pracoval jako pódiový technik pro skupinu The Doors. V roce 1975 ho George Lucas najal na sestavení skříní, ale všechno skončilo úplně jinak. A díky tomu získal svoji nejslavnější roli, Hanna Sola ze Star Wars. Rachel McAdams, jedna z nejkrásnějších hereček současnosti, jeden čas pracovala v McDonaldu. Hugh Jackman, kterého každý zná jako Wolverina, dříve pracoval jako klaun na dětských oslavách.